Čusík, já jsem Rybáček a tohle je můj poslintaný seriál. Určitě mě znáš z Peťanových videí, kde si ze mě furt dělá jenom prdel. Rozhodl jsem se, že mu pochču nohavice a dám se na svou vlastní soukromou kariéru. Stačilo podechcat jednu smlouvu a mám svůj vlastní pořad. Přeju příjemnou zábavu u sledování, kámo. Dneska se s naším smrdutým rypáčkem vydáme na malou procházku do polí. Venku se konečně oteplilo, rypáček byl plný energie a měl dobrou náladu. Samou radostí frkal, prděl a ohrnoval svoje jemně sametové ouška. Je to vskutku malý nezbedník, ten pes. Po malém zápasu s vodítkem jsme se konečně mohli vydat na cestu. Když už jsme byli blízko polí, tak se náš malý hrdina radostí posral a následně se to pokoušel zamaskovat kousky trávy a hlíny, kterou vyhrabával svýma smrdutýma ťapkama. Sedni. Na jeho posranou prdel nebyl vskutku vábný pohled a proto jsem se pokusil mu jeho dírku alespoň trochu naleštit. Rypáček se ale nedal a stále se všemi možnými i nemožnými způsoby snažil z téhle trapné situace vymotat. Po chvíli nadávání na rypího smrdutou prdel jsem se rozhodl, že mu ukážu, jaké by to bylo, kdyby žral více polévky a byl vysoký 150 cm. Rypi mu se ale tohle ani trochu nezamlouvalo a po chvíli zeskočil dolů. Div, že si hnáty nezlámal. Rypáček je prostě hrdina. Naše další zastávka se nacházela v Hlubočině, kde si náš rypáček zahrál na profesionálního horolezce bez jištění. Když jsem se mu pokoušel vysvětlit, aby se svezl dolů po svém vypracovaném bříšku, tak mi stále odporoval a nehodlal něco takového dělat. Vždyť už je to přece veliký smraďoch a od někoho jako jsem já si rozhodně rozkazovat nenechá. Na závěr se mě pokousil ještě hryznout do prstu a dal se na útěk. A tohle už je rypáčková specialita. Srát na všechno a všechny. Když si pak všimnul toho, že někdo uráží vůni jeho výkalů, okamžitě si šel tenhle spor vyřídit. Naštěstí stačí, když mu hodíte nějaký klacek či podobnou hovadinu, kterou může nosit ve své nevyčištěné tlamě a razem je z něj opět váš nejký kámoš. A to mi věřte, že být s takovým rypošem kámoš je opravdu výhra za všechny granule. Po cestě domů jsme narazili na kvalitní značkovou čepici, kterou měl na sobě jeden stylový balvan. Ale musíme dát čepičku. Já žádnou čepicu nechci.
Rypy mu se ale nelíbila. Párkrát k ní čichnul, hodil na ní moč a šlo se dál. A zde už vidíte, jak si náš malý smrdutý hrdina vesele cupitá ke svému domovu. Naschledanou příště.